Vítejte usledování studia e-Salon. Dnes na velmi zajímavé téma, a to je elektrolétání. Ve studiu vítám viceprezidenta Letecké amatérské asociace České republiky Jana Friedricha. Hezký den. Dobrý den. Pane Friedrichu, vaše asociace bude příští rok slavit 30 let od svého založení. Jaký je vztah asociace a toho elektrického létání? No, já si myslím, že velmi důležitý je ten vztah, protože vlastně asociace vytváří podmínky pro to, aby vůbec to jednoduché elektrické létání v České republice bylo možné a dostupné. Takže v tom je ten nejvyšší vliv toho, že se nám podařilo vytvořit certifikační systém, který vlastně stát uznává a díky tomu se nám ho podařilo udělat dostatečně jednoduchý, takže vlastně je přístupný široké veřejnosti. Kdy se poprvé uskutečnil elektrolet pod vaší společností nebo asociací? No, v České republice určitě letěly nějaké elektrolyty dříve. Dalo by se říct, že někdy od roku 2008, 2009 byly nějaké takové garážové pokusy. Určitě jedný z prvních byl letoun EPOS společnosti Evector Aerotechnik někdy kolem roku 2011 a ve stejném období také poprvé letěl motorizovaný větroň D14E Phoenix. Pojďme se bavit o těch projektech, nad kterými dohlíželi vaši technici, jaké byly nejvýznamnější. No, za tu dobu prošlo rukama technických inspektorů Letecké amatérské asociace a naším systémem více než devět projektů. Z nich nejvýznamnější historický byl vlastně ten EPOS, s Vektor Aerotechniků, který vlastně nastavil režimy, jakým způsobem se dají certifikovat elektrické pohony těch letadel, které u nás vyrábí špičkový výrobce MGM Compro. Dalším v dnešní době už velmi významným projektem je projekt Phoenix, který vlastně vychází z toho D14E a ten má vlastně ambice přivést to létání do praxe. Potom jsou další projekty jako Skyleader 400, motorizovaný větroň Sagita, motorový padák E-Glider a jeden z prvních letounů, který byl pod leteckou amatérskou asociací certifikovaný, byl E-Song firmy Gramex. Mě by zajímalo jako člověka, který tomu vlastně vůbec nerozumí, jaký je rozdíl, co se týká letání s letadly se spalovacím motorem a s elektromotorem nebo elektromotory. No, možná budete překvapený, a já bych řekl, že skoro žádný. Protože tomu letadlu jako takovému je vlastně úplně jedno, jakým způsobem je poháněno. Protože v okamžiku, kdy má ten pohon, tak vlastně letí na základě fyzikálních zákonů. Co je zajímavé, nebo čím se, čím se vlastně liší od sebe, tak by se dalo říct, že u spalovacích motorů sledujete teplotu oleje a vody a u těch elektrických letadel sledujete teplotu motorů, teplotu regulátorů a teplotu baterií. A vlastně Jenom se díváte na jiné přístroje, které de facto ukazují to samé, co v tom elektrickém. A samozřejmě potom jsou nějaký, budou, až se to celé víc rozvine, tak budou nějaké drobné rozdíly v postupech pilotáže nebo v nějakých takových technikách. Ale v principu není žádný veliký rozdíl. Taky když si sednete do elektroauta, tak mimo to, že má podstatně větší akceleraci, tak si myslím, že moc veliký jiný rozdíl nedostanete. A samozřejmě musíte hlídat, kolik máte baterek. To je důležité co brání většímu rozvoji tomu, toho elektrického letání? No většímu rozvoji toho elektrického létání brání zejména cena baterií. Cena a jejich měrná energie nebo měrná kapacita. V podstatě dneska, když jsem zmínil, že ten nejlíp lítající elektrolet u nás, ten projekt Phoenix, tak ten je schopný letět už dnes více než dvě hodiny. V podstatě cena těch baterií do toho letadla začíná na milionu a výš. A vlastně s rozvojem těch baterií se vlastně dá očekávat větší rozvoj toho elektrického létání. V čem je elektrické létání výhodné a jaká jsou jeho omezení? No, elektrické létání je výhodné v nižší provozní ceně té letové hodiny kdy se dá uvažovat, že taková letová hodina tady toho Fenixu stojí při standardním letu kolem 50 korun na hodinu, když, to, když by byl se spalovacím motorem, tak se budete bavit o nějaké tisíci koruně. A to je v podstatě, v podstatě ta hlavní, hlavní výhoda. Nevýhodou těch elektrických Letadel Je v podstatě ta vysoká cena celého toho kompletu letadlo, motor, regulátor, baterie. To je v podstatě ta brzda v současnosti a samozřejmě ještě odladit ty vztahy hlavně toho regulátoru, jakým způsobem je schopný řídit ten, tu, ty baterie a pou, využití té energie z těch baterií. Pojďme se bavit o tom dnešním letectví, o tom praktickém využití elektromotorů, kde se dají nejlépe využít. No, Praktický uh, elektroletadla nebo elektrické pohony letadel se už nějakou dobu uh, používají jako pomocný motor ve větroních. To znamená, že větroní se dostane nebo kluzák se dostane do, do vzduchu klasickým způsobem, buď navijákem nebo aerovlekem a potom využívá termických proudů. A v okamžiku, kdy ty termické proudy uh, jako, uh, se mizí, tak může ten pilot vytáhnout vlastně ten elektrický motor a pomocí toho elektrického motoru se dostat na místo vhodné k přistání nebo na cílové letiště. Určitě se dá představit v dnešní době, čili to je jedna oblast. Dá se představit a tímto směrem směřují některé společnosti, že připravují letadla na výcvik, kdy vlastně ten výcvik těch pilotů nových je specifický v tom, že v zásadě v po značnou část dobí, jde o poměrně krátké dobí kolem stejného letiště. To znamená, že pro tady toto jsou ty elektrolety vhodné, protože ta doba toho letu nepřekračuje hodinu toho výcvikového letu, takže to dneš, dnešními baterkami už většina těch normálních letadel je schopná udělat a taky tímto směrem jde jak ten Sky Leader 400, tak ten EPOS v tom šel. Ve světě k tomu jde F2E, což je fly design elektrický. Jehož drak se ale vyrábí v České Publice v Šumperku, takže vlastně ta česká stopa je tady v tomto velmi výrazná. Pokud vím, tak se letos zvýšila maximální letová hmotnost na 600 kg. Co to přineslo v této oblasti? Ano, letos v podstatě došlo k legislativní změně na úrovni Evropské unie, která se promítla do našich zákonů a která vlastně umožnila. To, že na národní úrovni mohou být zpravovány letadla do maximální letové hmotnosti 600 kg. Což prakticky znamená, že je možné legálně postavit dvoumístné elektroletadlo například. Tím párem se zvyšuje výrazným způsobem bezpečnost jak toho normálního letadla, tak toho elektroletu, protože se, začína, se pohybujeme v legálních číslech, kdežto v minulosti vždycky se ten režim té maximální zletové hmotnosti, který byl 450 kg, vlastně využíval k tomu, že se říkalo, že je to dvoumístné, ale ve skutečnosti to letadlo bylo jednomístné, protože veškerý ten další prostor vlastně zebrali hmotnost těch baterií. Takže to je významný krok, krok dopředu. Jak je na tom český letecký průmysl v oblasti elektromobility? Jaké, jak jsou úspěšné české firmy? A jaké konkurenci musí čelit? No, já bych to vzal odzadu. Ta konkurence je obrovská ve světě, ale myslím si, že se nám ji daří. Čelit na dvou frontách. Tou hlavní frontou, která je důležitá pro, tý, pro rozvoj těch elektrických letadel je, že u nás máme špičkového výrobce pohonů a regulátorů firmu MGM Compro s jejími motory Rotec, Rotec Electric, což je vlastně ten základ toho úspěchu. Tady bych si dovolil poukázat na to, že první let přes Karl Lamanž udělal letadlo Airbusu Efan které sice bylo polepené reklamama na Siemense, ale všechny věci vevnitř, které byly rozhodující, to znamená, jak motory, tak regulátory byly právě od toho MGM Compro. To ukazuje vlastně ten náš největší problém, že ta naše marketingová síla není tak veliká, jako ty zavedené značky, které vlastně přijdou k hotovému a přelepí to svojí značkou a... a kváří se, že všechno vymyslejí, čímž nechci říct, že Siemens nic nevymyslel, ale v tomto případě to tak bylo. No a co se týče letadel, tak letadel v této kategorii ultralehkých letadel do 600 kg světo Česká republika je světová špička. Takže vlastně, když do osvědčeného letadla dáte ten osvědčený český elektrický pohon, tak to dává dobré výsledky. Nicméně vlastně jakýkoliv ten pohon se musí sladit s tím drakem a... Tady je vlastně to to ten kámen toho úrazu, že vlastně nejde k tomu přistupovat, takže mám nejlepší letadlo a dám do něho prostě nejlepší motor, on to všechno bude fungovat. Prostě musí zatím stát tým lidí, kteří tomu rozumí. nemohou to být prostě jenom týmy, které vidí dotace, které prostě tady v, této, v této oblasti se samozřejmě uplatňují. Když si myslím, že ve světě jsou ty dotace cílenější a mají, přináší větší efektivitu toho využití. A ve ano. světě vlastně největším naším konkurentem je slovinská firma Pipistrel se Představím Alfa Electro. Bavme se u budoucnosti. Jaká je u nás, co se týká elektroletání, jaká je ve světě? A za mě otázka, kdy si sednu jako běžný cestující do letadla a odletím třeba z Prahy do Paříže elektroletadlem. No to se dostáváme, teda, to jste mě opravdu dostal, to se dostáváme do oblasti trošku science fiction. Já si myslím, že rozvoj elektrického lítání je důležitý, ale není vše spasitelný, stejně tak jako u aut. Takže ano, pokud budu zhánět elektrolety, tak vám tady budu, teda investory, tak vám tady budu mazat met kolem pusy a slibovat hory dolí. Myslím si, že tak žavé to nebude. Co jsou takové světové plány? Tak už dneska na pařížském salonu představila izraelská firma místné letadla elektrické. Ono spíš do té budoucnosti, když se budeme bavit tady o těch velikých letadlech, tak to pravděpodobně bude nějaký hybrid. To znamená, že tam bude nějaká turbína, která bude dělat elektriku a využije se toho, že vlastně ty elektromotory mohou být menší a mohou být rozmístěny vhodnějším způsobem na tom letadle. A taky to letadlo může vypadat trošku jinak, než jsme, než jsme dneska zvyklí. Ale když se vrátíme zpátky k tomu našemu lítání, kde jsou to maximálně dvě osoby z zákona, tak si myslím, že prakticky v tom, Fénixu už se můžete svést dnes, když budete mít hodně peněz, tak už si ho můžete koupit. Myslím, že už mají předběžně asi 10 objednávek. Konec konců, jak jsem zmínil, to F2E, tak... To létá prototyp, ale flight designu už se podařilo prodat největší 10 kusů největší e, norské letecké škole s dodáním v roce 2021. Takže tady v tomto období se dá očekávat, že to poletování bude reálné. Ale s těmi našimi ultralehkými letadla je ze zákona zakázáno létat za úplatu, takže s náma se můžete svést jako e, na propotechu, ale na. E, takovéto reálné cestování si myslím, že si ještě nějakou dobu počkáme. Vy jako viceprezident asociace máte asi informace, co všechno se strojů, o kterých jste mluvil, bude k vidění na e-salonu. Už můžeme prozradit, jaký stroj tam třeba bude? No zcela určitě tam bude ten Fénix, takže na ten se můžete těšit. Ten v současnosti o tomto víkendu získal ve švýcarském Grenchenu na výstavě, která současně byla soutěží těch elektroletů získal cenu, teda první cenu e-challenge trophy tropy, a vlastně to byla nějakým způsobem jako kdyby vytrvalostní soutěž v tom, kdo uletí za nějakou dobu nebo na jedny baterky nejdál a všechny ty ostatní konkurenty přesoutěžili o 100 km. Takže myslím si, že tady je potenciál veliký. Další zajímavostí si myslím, že tam bude Skyleader 400, čili to je ten představitel toho mám letadlo a dám do toho ten osvědčený český systém. Určitě tam bude firma MGM kompro se svými motory a regulátory. A myslím si, že tam bude i taková jedna zvláštnost, která se jmenuje gyrom. Motion, a to je v podstatě vírník Kalidus, který náš, naše firma Nirvana předělala nebo rozšířila o možnost samostatného pohybu po zemi. To znamená, že ten vírník létá jako normálně na spalovací motor ale má v sobě baterii a elektromotorem poháněné hlavní kola, takže vlastně na zemi je možné s ním jezdit jako s autem, je otypovaný jako auto a možná si vzpomenete, že asi dva roky zpátky s ním přijel Pavel Březina na Václavské náměstí a budil s tím poměrně značnou pozornost. Už se jim to podařilo dovést do stavu, že to prodávají, takže to si myslím, že jsou takové ty hlavní taháky, které by tam mohly být. Ale třeba nás ještě někdo při překvapí. Budeme se těšit hostem studia E Salon byl Jan Fridrich viceprezident letecké amatérské asociace České republiky. Děkujeme za návštěvu. Na shlánu. A já nevím jak vy, ale já se na elektroletadla na E Salonu už těším.